Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho ChangeCraftu. Je to 22. díl a zase tady můžeme vidět to epické pozadí. Já vždycky, když zapnu ten Minecraft a jako zapínám Framsa, tak super se na to zadívám. Prostě epické. No, tady je Chakra, je to úplně poslední. Test Shauzy. Tak zapneme Chakra. No, jsme... Oh, Gerian chce, abychom se dívali na vilu. Ale ne, ty on tam udělal balkónek, vypadá mnohem lépe. Jaj, jako jo, vypadá to líp, ale furt bych ten obdélník nějak změnil. Asi mu pomůžu Gerianovi. Ale ne, já jsem vlastně teďkom přišel z mého test světu, no, ne teďkom, před chvilkou. A zkouším takovou novou trapku. Je, tři malé kachňatka. Zkouším takovou novou trapku, no ale teďkom se budeme zabývat. Sakry, ještě to nesnáším. A jsem dneska neměl v plánu ani točit, protože není mi zrovna nejlépe. Ale to je fuk. Ale stejně jsem si řekl, že stejně všechno bude offscreen. Jo, bubik. Stejně všechno bude téměř offscreen. Timelapse nevím, jestli udělat na tu začáteční plochu ne, ani na ten sloup, ale na ten zbytek už bych timelapse asi i mohl dělat. Tak, jo, baráček. Já udělám tu mob trapku a asi se taky do toho trošku zapojím. Protože opravdu ten obdélník není jakože nějaký, prostě vypadá nějaký panelák. To bych chtěl něco útulnějšího udělat. A jako třeba ten sklad, a i ten vnitřek je nádherný, ale jinak toto. Tak. Jo, už jsem si vypl too many items, jinak je to hrozně dobrý pomocník. Bez něho bych, to by byla celkem makačka. Tak, máme tady dva krumpáče. Tak, máme taky fortune, že? Jo, fortune 3, ok, takže s tímto kopem, meč tady, lopatu, meč, sekirku, dřevo, a ok, tak. Já to dělám z cobblestoneu, ale... Kde je písek? Já už jsem tu opravdu... Jo, písek a sklo, aha, tu je písku. Jo, tu je písek, paráda. No, já si to poberu víc, tak, vezmu si tolik písku. Jinak udělám tu nejobyčejnější mob trapku, která existuje. Opravdu bude to úplně primitivní. Na ní vlastně nebude nic vidět, co byste třeba někde neviděli. Prostě je to úplně ta nejlehčí varianta. Tak, teďkom peklo je nahoře. Proč tu je ten písek? Kde jsem dal ten písek? Já jsem si ho nevzal? To je nějaký divné, ne? Já jsem myslel, že toto se akorát na serveru stávalo. Jo, mě se tam fakt vrátilo. No a možná jsem blbý. To uvidím pak ve videu. Tak, cedulky, ty si tu nechám. Tak jo, cedulky hodím semka, protože stejně ještě to tam nic nějak moc neudělat. Žebříky, no stejně. No ale žebříky bych si měl udělat, abych tam měl lepší dopravu nahoru. Takže já ještě půjdu potěžit dřevo, protože ho máme hodně málo. Máme jenom tolik dřeva, což mě naprosto nevystačuje. Jo, budeme potřebovat cobblestone. Cobblestone si vezmu pár staků. Přepalovat, a mohl bych ale přepalovat, že? Jo, to je celkem... A zase, vidíte to? Co se to děje? Buď mám něco s Minecraftem? Ano, to je prostě tím, že ta 1.3.2 je úplně dickenská verze. Ach, tyto bugy nesnáším. Tak, já to tu budu asi přepalovat, tyjo. Tady je další cobblestone. Jak to, že je tu cobblestone? Tak, máme tu nějaký hezký stone. Jo, naštěstí tu je i nějaký hezký. Tak ten si poberu. Oh, z vlny bych mohl udělat ten sloupek. Jo, já ho udělám z vlny. Udělám část z vlny, protože to by mi zase nevyšlo. Jo, vezmu ještě ty stringy, tuto vlnu vezmu. Uděláme řádeček, tak krásně. No, rozhodně to bude zajímavé, to jako, zase máme ještě na co těšit. Oh, oči, mňama. Tak, krafťáky. Teďkom, co jsem, jo, tu vlnu jsem chtěl udělat. To je jasnačka, plácačka. Tak, vlna jedna, ani nevím, co říkám. Tak, paráda, 4 a 3, 4 staky a 3 vlny.
Což je fajn, mám nějaký ten hladký stone, mám ho celkem dost. Tady nechám pálit. Zní zajímavé. Jej, teď to peklo už jsem tam dál, ne? Nemám hrát tuto verzi, nebo můj Minecraft, nevím čím to je, nevím čím to je. Hlínu, jo, pomocné bloky se vždycky hodí. Tyjo, co je toto? Mně se vrátil inventář do původního stavu. Tyjo, co se to děje? To jako by tu byly duchové, nebo tak? No, teďka se podívám a zase všechno. OK, je to dobrý. Tak, tolik mas nepotřebuju, takže živiny. Živiny. Slnka vyhodím, vezmu si vajíčka, pojď s nimi je prča. Jdu ven, venku je tma, paráda, jak jsem šťastný. Jo, slepičky. Dobrý, dvě slepičky, to se taky hodí. Já tady bych chtěl trošku tu flóru a faunu obnovit, chápete? Aby to tu vypadalo dobře. A tu spodní místnost, na ní se vrhnu, až udělám všechno ostatní, protože tu ještě hrozně moc věcí, které bych chtěl stihnout a ta místnost je na takovém asi posledním místě. Taky bych chtěl udělat hodně moc nějakou hustou farmu na stromy. Já jsem kdysi si udělal takovou fakt pěknou, mně se hodně líbila. Tak dobré, tak já mám všechno, tak já tam dojdu. Písek, no já jsem se ani nemusel brát, že? Jo, a ještě musím ty stromy jít pokácet. Takže já to tu pokácím, mrknu se, kolik máme saplingu, postavím ten sloup, nebo aspoň kousek, nebo tak, a zase se ozvu, takže čest. OK, takže stavba je, stavba pokračuje, jo přesně tak, no tak tady stavím, zvolil jsem vlnu a ten shooter, protože jenom z vlny by mi to nevyšlo a ani jenom z shooteru, na ten shooter bych musel čekat, mám tady tektonické a teď to využívám jako skokánek, jsem si párkrát skočil, je to fakt úplně super z takovéšky skočit, to je super pocit, prostě se úplně rozběhnout a úplně juho. No, v realitě bych to asi nedělal. Já mám to přesně na výšce 100. Doufám, že se mi to tu bude pěkně spawnovat. Tak boží. Doufám, že se mi to tu bude pěkně spawnovat. Jo, a ještě jsem chtěl udělat toto. Nějaké nožky tu hodit. Ale to nevypadalo tak divně. Samozřejmě, jo, ten mob trapky. Udělám nějaké nohy. Aby to vypadalo realisticky. Nebo realisticky, aby to nevypadalo jako úplně totální kravina, že? Aby tam byla nějaká gravitace. Jo. Aby jsme ukázali, že tam je. Tak, teď se zase musím nadechnout. Tak to bylo těsný. Tak, další nohy. No a já už toto udělám před kamerou. Přihodíme dřevo. Natěžil jsem si trošku dřeva, jak si můžete všimnout. Ale opravdu jenom trošilinku. Ale co to děláš, Shouzenátore? Co to jenom děláš? Tak, já jsem se nenadech. Ono, to je dobré. Tak, zničím to i jej, to bude trvat. Dobrý. Dobrý. Ještě, že mám tak rychlou sekírku. Tak, a ještě jeden sloupek. A hned to bude vypadat zase lépe, protože musíme dbát i na estetičnost. Ale nevím proč, ale já jsem si postavil takovou mob trapku, podobnou na mém test světě. A nějak mi to tam nefungovalo, takže jsem zvědavý, jestli mi to tu vůbec bude fungovat. Tak jo, tak já se dám zase do práce. Budu zase ty sloupky stavět. Co to děláš, Šouzenátore? Co to děláš? Jsi nervózní nebo co? Trošku. Tak jo, tak já zase toto budu takto hezky stavět, furt do kolečka a za chvilku zase se ozvu. Čest. Dobrá, takže dostavil jsem to, nevypadá to zrovna nějak nejlíp, není to zrovna nějak moc extra vysoké, ale stačí to zatím, estetické úpravy se můžu vždycky dokončit. Tak, teďkom si jedu pro cobblestone, protože ten vrch bude z cobblestone, ty spawnovací plochy budou ze sandu, kanálky budou široké dva a bude to prostě ta nejprimitivnější, nejlepší mob trapka. Ne, nevím, co bych jakože nějak vymyšlel. Nechci to mít na nějak dlouho, doufám, že to chápete. A já si teď vezmu ten cobblestone, půjdu tam udělat kanálky a zase až udělám nějaký pokrok, tak se vám ozvu. A ještě když jsme tu, ne, my máme všechno úplně oenchantované, aha, já jsem si řekl, že bychom si něco za 10. level oenchantovali, ale všechno máme. OK, tak já za chvilku budu tady. Čest. Shouzenátor se připravuje k velkému skoku, Shouzenátor se rozbíhá a Shouzenátor skáče! Aha, OK, tak jsem tu. Stavím to z tohoto stonu, hlavně ze spodu, aby to aspoň nějak trošku vypadalo. Řekl jsem si, že to není zase tak těžkého vypálit, i když to možná každou chvilkou můžu změnit. Jo, tam je ten žebřík, žebřík.
No, tak já se tam pak třeba prokopu, to je úplně šumas, fukas. Tak, teďkom tu dělám takovéto plošinky po celém tom. Každé to je 20 bloků, ale možná to ještě roztáhnu, uvidím. Tak, udělám prostě takovéto plošinky, na to hodím písek, mezi tím udělám kanálky, takové velké. A jo, ještě to bude dost práce, ještě to bude dost práce. A uvidím, no, jak to všechno půjde, a jinak to třeba ještě zvětším, ale to se opravdu uvidí. Tak jo, tady to zase vypnu a budu si tu hrát a bavit se. A bude to hrozně velká sranda. OK, takže jsem tady a... udělal jsem už jednu tu plošinu, když si uvědomíte, tak jedna ta strana má 20 bloků a 20x20, když si spočítáme ten obsah, tak to je 400 a 400 bloků je celkem hodně, takže jsem to tu pokládal. Jo, asi bude stačit takováto velká trapka, když není úplně nějaká gigantická, ale jo, asi to bude stačit. Natěžil jsem si trošku dřeva. Já ještě udělám kousek tohoto křídla. Udělám to zase z tohoto dřeva. No i když. A nevím, jestli bych to neměl udělat úplně z toho. Ano, všechno z toho, jo, já si udělám všechno z toho světlého. No, ale to je fuk. No, já už to dneska vlastně úplně zabalím. Je neděle a už jsem na tom strávil, to se možná ani nezdá, ale já už jsem na tom strávil celkem dost času. Takže to asi ukončím. Vypadá to zajímavě. Jo, asi bude dobrá ta obtrapka, pokud bude fungovat. Tak, ty kanálky tam ještě povedou přes to, vlastně já tu dělám ty plošiny a až pak tam vyhloubím ty kanálky, to se mi zdá jako lepší plán. Potom tento díl má pár minut, opravdu má úplně neuvěřitelně málo minut. Možná nejkratší díl v naší historii. Potom bych chtěl ještě informovat, že se blíží 100. video s číslem 100. Bude to takový speciál, takže kdyby nebyly videa nějakou chvíli, tak to je z toho důvodu, že vlastně děláme to překvapení. Bude to celkem zajímavé. Mně se to třeba jako hodně líbí. Doufám, že to dotáhneme do konce. Doufám, že to bude vypadat dobře. A nechte se překvapit. Mně se to hodně líbí. Je to fakt dobrý nápad. A myslím, že to bude mít i úspěch, protože... Já jsem ty komu úplně tak zasekaný. Myslím, že to bude mít i nějaký úspěch, protože to se snad musí líbit každému, i když možná ne v našem provedení. Takže nám pak můžete poslat vaše výtvory, ale to už uvidíte v tom speciálu. Takže děkuji, že jste se podívali na toto video. Ho vydávám zítra, jo, takže to ještě bude předtím. Podíváme se na Garianův balkonek. Epické. Jo, ale je to celkem dost účelné, protože jsme hned u farm, že? Pak ty automatické farmy uděláme, no to bude ještě paráda. Tamto vysekané místečko. Tak, v příštím díle si doděláme ty plošky, to už uděláme určitě a já doufám, že se vám líbil aspoň trošku tento díl. Ještě musíme Geriánovi uklidit. Já to tady všechno vyházím. Tak, tady hodím dřevo všechno, no tu je dřeva. A, pojď ke mně. Tak teďko mi něco kruplo v puse, auwajs. Jsem takový, je, já tady dám vajíčka. Jsem takový trošku přišlý z toho důvodu, že jsem měl včera závody a byli jsme na třetím místě, ale o to nejde, ale posunulo nás to na celkové třetí místo. Jupi, takže budeme mít medaile a tak. Ne, nebudu říkat, jak je to sport. Tak, písek, písek. A nebylo by do věci se podívat písek z kola. On tu zase je ten písek? Kde se tu vzal? Písek, písek, sklo. Dobré, máme nádherně srovnaný inventář, ještě mu dáme meč, má tady, krumpač má tady, sekirku má tu a tu má lopatu a krumpač má od toho místo torček, torčky má tu a tady má jedno maso, druhé a tady má tak. Já myslím, že to vypadá jako Geriánův inventář. Jo, a řekněte, že ho nesnáším teďkom. Ne, jo, děkuji za zhlédnutí videa, berte všechno s humorem, protože toto je jenom život a ne, toto jsou jenom malá videa. Já už se do toho zaplantávám, mějte se, sledujte nás nadále, kdo nemá odběr, dejte mi like, protože mi to pomáhá. Jsem rád, když tam jsou, soutěžte, protože soutěž je až do 5. října. Doufám, že to je říjen. Jo, je to říjen 2012. A ahoj, jaha.